červenej. Cože? Pojď, pojď. Tata. Tak vy si jíte, vy popíte třikrát jeden. Jdeme s pánové, jde ty každý, jdeme. Jak si to taky bude. Srdosti. Dobře, no tak to máš po sebe. Víte sem ke mně. Takže, abych vám řekla, co programem dnešního tréninku. Je to, vidíte tady popíčí dráha, kterou teda budeme absolvovat. Větší kluci budou absolvovat dvakrát. Tady my, jako máme my. Jsou tam nějaký pravidla, které si potom řekneme těsně před tím. A potom budeme počítat asi ten lepší čas. Malí se postaví tady, budou jedno a to samé, taky půjdou dvakrát. Takže, tady máme pět. Po pěti hráčích na stanoviště. Jdeme sami, hejzlujeme ty bosova. Už jsi škodný. Tak už je tady, jo. Jo. Na. Tak a dáme fotbalovej běh. Pojď, hop. Tak. A nazpátek, ruce, ruce přidej, nazpátek, druhá strana. Takhle. Tak a půjdeme dopředu, zašla, mluvit celou vám, půjdu zase, hop. Volně, volně. Volně, koleno nahoru, hop, druhý koleno, budeme chodit už jenom sem k tomu, hop, koleno nahoru, stačí takhle a otoč na zpátek, pojď, stačí. Tak. Takže vememe nohu, přitáhneme obě ruce a jdeme dolů a přitáhneme, hop, jdeme druhou. Jedem, ty starší. A drž. Znova. Pobejte, prosím. Hop. Děláte ve vysvětě nemenu, dávě. Špičky drž. Ach. Tak, a drž, tak. Výborně. Robinek, pojď. To je tak strašně zkrácený. Pojď, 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 sestra. Pojď, špičky, podrž, pojď. Tak, drž, ale dobře, dobře. Cenu pospíchat, abyste ten balon někde honili. Lepší je na kvalitu. Přiveď a 20. A jdeš tady ze strany, hop. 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 Dotknout se kužele a jdeš zprava, hop. Pobíháš. Jedna vteřina, pojď. Šup. Nevadí, nevadí, pojď, nevadí. Hop. Ale pojď, jdem, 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 takže prosím tě, když přidám, ty si trefil jenom jednu, pět. To mi potom bude ještě a potom já. Kámo. Tak promiň. Tak se tři pozor. Připravíme. Můžem teď. Dobře, se vystává. Já to co já, ale taky si
ti tam. Hop a jdeš zprava. Prýdu. Dobře. Pojď, papad. Našli jsme nejtěžší disciplínu. Matěj, Petr. Pak jsou holky Nikola, Kateřina. Tak se připravíme, můžeme. Teď. Jo, takže ještě holky jsou před námi. Já jsem poslední. Josef, ty jsi takhle vzadu. Dobře, pojď, dobře. Zašlápni, hop. Máme zašlápno. Zastav si ho a pak začni ten trknout, to je rychlejší. Aby to byl tam byl. Se tím, že upíš ten bal, že jo, když jsi tam upíš. Dotknou a pojď se tam. A se pokaždým se ročka? Jo. Obě jenom se to dotknou. Tak když se dotknou, tak dotknou. Dobře. Dáte dát gólu. Šest teda. Ok, výborně. Pojď ještě, pojď. Dobře, pojď. Tady všechny, jo. Spičky pak mám. A ji vydělala. To jsou náš šlapy, že jo? Zašlapnou. Teď. 1:11:37. Máš stejně? No, ale ty máš navíc vteřiny za to, že jsi nedal balony, když to on dal všechny góly. Se nepřičetlo. Ne. To je čistý čas. Jinak poslouchejte, dáme si ty pingpongy počítejte. Já jsem jednou spočítala 17, jednou 16. No, co budete počítat, jo? Petr. Připravíme si, pozor, teď! Výborně, Peťo. Nejrychlejší zatím. Připravení, můžeme. Pojď. Pojď v klidu. V klidu nepospíchej nikam. Nepospíchej. Jdeme 20 a... Dobře, pojď. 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 Pojď.
Nevadí, pojď. Co děláš? Pojď. Tam hop. Dobře, pojď. Pojďme ti další tři, jo. Pojď, hop. Tak, poběž, poběž. Pojď. Pojď tady na šlapy. Jdeme 15. Ty mám rád. Pojď, hop. A vem balu na pojď. Do salonu, pojď. Hop, jedem, pojď. Hop, pojď. Tohle je tady sranda, ty jako. Tohle je tvrdá realita. A zprava, hop. Pojď. Ale potichu. Pojď. Hop. Jsem tam, víte, já vím, ale já musím chodit. Co? Pojď. Dobře, pojď. Hop, pojď. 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 Dobře, výborně, pojď tady, 15 na šlapů, pojď. Chcej, pojďte tam si chvíl. A veď balón, veď, pojď. Pojď, a ze šlapů na čas. Dobře, 1, 12, 84, výborně. Máme takovou pravidlo, počkej, ještě zrovnaj, uši. Jsme připraveni, že pojď. Robina další. Já to tuším. Jsme Marťa, zvučíte tvý balón. Tam byl dobrá. Tam může kopřit. Do tmou kužele. A zprava. Jdu těžší. Dostaví balony. Klucej. Pojďte tam. To byl Míro, Matěj, pojďte tam. Filipa, to říkal jednou. Ale mě dávajte, když ji vystřelají, tak je dávajte i na stranu. 15. Tam byl zrem, tak poletím. Kolik hledat má? Tak pozor, máme tady... A já neumím, ale mě se nechce. Jeden nedal. Ale se nechce. Já pojedu pomalu. Tu první pojedu pomalu, tu vyzkouším. Tak pozor, jo. Můžeme teď. Pomalu, ne? Pomalu. Nevím, že pak rychle. Jdu na šibenici. Nedávi tam takový rád motor. Robine, neporaž tam tu ránu. Pojď, pojď, pojď. A zašlápni, teď. 1, 0, 4, 10.
Jeden dal dva. Takže tak. Jedna.
Leva. A už pojďte stavět ty míče, ostatní. Jeď, máš nejlepší čas. O, dělej. To šlapni. No, já jsem tam míč. Tak ho tam dej. Kolena krčte u toho ping-pongu, vypadá to opravdu, jak když jste loutky. Až to máš lepší. Nechte je tam ty míče, jo, Emo. Někdo mi chybí za bránou, Matěj. Nebo kdo tam má bej? Ema. Dobře, dobře, jdeme. Skvělý, můžete jít stavět míče, rychle. Super. No, ať můžou fotit ty děti, ano? Můžeme se jít napít. Já, to by bylo. Prava. Leva. Prava. Leva. Pojď, pojď, pojď. Pojď,
Pravá, levá. Teď je levá noha, ne pravá. Teď je pravá. Kolik dal gólu? Jeden dal a zbytek nedal. Nebo dva. Pravá, levá. Neřekneme, neřekneme. Pojď, zdychni, pojď. Nech jí bejt, abyš do řady. Laudy, bych se zeptat trenérky, kolik to bude. Ty.
nikdo ještě nebyl. No vy tři jo, čtyři. Dobře. Pak se ještě čurat, ne? Pavle, kolik nedal gólu? Dva. Pojď, vidíš, že jí máš 20, počítej. Zuzano, co jsem vám řekla? Kolik ještě, to je poslední, jo? Ještě já. Jo. Pojďte tam dát ty míče, dětská, pojďte.